Vážení posluchači, vážení úpromáci, zdravíme vás u 3. Šup Šup podcastu v pořadí. Jsme tady s Teou a s Tomem. A tady ten Šup Šup podcast jsme převzali jako takovou pomyslnou štafetu a dnešním velice významným hostem je paní učitelka češtiny, paní učitelka Lenka Ochránková. Vítáme vás tady. No děkuju za milé přivítání. Jak se dneska máte? No úplně báječně, zvlášť když tady sedím s vámi dvěma. A ve škole se mám vždycky dobře. Jo, tak to je pěkné. No, vy jste včera říkala, že jste měnili okna, jak to šlo? Jak to šlo? Okna jsou vyměněná, teď už jenom čeká ten nepořádek, který se musí uklidit, ale myslím, že to bude dobré. Tak jo, taky jsme postřehli, že máte koťata nebo zvířectvo doma, že s tím je hodně starostí. To jste postřehli správně, protože jsem o tom asi často mluvila, což je mým dobrým zvykem, ale je pravda, že ze zvířectva tak to už nám ubylo. Mívali jsme hodně zvířat, teď tedy naposled taky, protože jsme odchovali štěňata, měli jsme druhý vrch českého strakatého psa, tak to jsme měli 6 štěňátek. No, ale momentálně doma už máme jenom jednoho psa, Boženku, pro učitelku češtiny myslím, že se hodí takové jméno, a pak máme jednoho kocourka. Zbytek zvířectva už bohužel je pryč, protože já jsem měla své vysněné 2 habašské kočičky, a ještě jednu ruskou modrou, která nám teď zemřela v lednu. No a habašské kočičky bohužel taky, když byly mladé, tak nám je srazila auta postupně v řádu vlastně několika měsíců. Takže to takové smutnější. Ale včera zrovna, když jsem si šla vyčistit hlavu a šla jsem se psem, tak se ke mně přidala taková hezká mladá kočička ve Vinohradech a skoro celou cestu šla za mnou domů, tak jsem si říkala, že by mi to nevadilo, kdybychom přibrali zase nějaký přírůstek. Takže tak nazbíráváte pomaličko. No, někdy jsme kupovali, někdy jsme vzali i třeba kotě, které se zatoulalo, takže dá se říct, že už jsem vychovala nebo odchovala dost pejsků i dost kočiček. Tak to je krásné. Přichází tady otázka, hodně jako lidi o tom hovoří, teda co je lepší, psi nebo kočky. Já jsem zastánce obojího, že teda kdyby nebylo moje alergie na kočky, tak opravdu miluju obojí. A co máte radši vy? Dá se to tak rozlišit? Nedokážu asi říct, protože už jsem si zvykla na oba dva druhy zvířat. Dřív jsem byla vyloženě zaměřená na kočky. K tomu mě přivedl můj muž, takže my jsme začínali s ruskými modrými, co jsme měli 2 kočičky. A je pravda, že s těmi kočičkami mi bylo dobře, že jsem vždycky ráda vnímala tu jejich energii a vnímala jsem jako léčivou energii. Když mi bylo někdy těžko, to je jedno, jestli na duši nebo na těle, tak pravidelně ty kočičky chodily, lehaly si třeba na to bolavé místo a cítila jsem se líp. Ty kočičky se pak zase cítily hůř, to jsem měla zkušenost, že jakoby na sebe stáhly vlastně to, co jsem měla já v sobě. No a potom jsme si vždycky přibírali jako nějaké kočičky, protože nám vydržela jenom ta jedna, ta ruská modrá, a tak jsme mívali nějaké kocourky, třeba z útulku jsme si vzali, ale u těch kocourů je to horší, kocouři se zkrátka toulají. Takže někdy bohužel to jako nedopadne. No a pak až později jsme si pořídili psa a tam jsem zase si říkala, že s tím pejskem je to náročnější. Ta kočka je taková pohodovější v tom, že se nemusíte tolik starat. Dojde si, když chce. Je nezávislá svým způsobem, takže když chce mít klid u druhého, tak prostě zmizí. U toho pejska tam je to jiné, ten je na vás fixovaný a potřebujete se mu, nebo on potřebuje, aby se mu věnovali. No takže od té doby, co máme psa, tak už zase neprožívám jako tolik aktivita, tolik dobrodružství, protože někdy ty dny vnímám, že je to od venčení do venčení. Ale jako taky je to radost, je to zase prostě jiné. Ano, vy jste nám vždycky zmiňovala, že máte rodinu všude po světě, tak co všechno jste třeba díky tomu procestovala? Nemyslím si asi, že jenom třeba díky rodině, ale projela jsem už jako docela dost zemí, protože už nějakou dobu na světě jsem, vás to teprve čeká, ale taky už máte za sebou spoustu zkušeností, vy jste zase jiná generace.
ale z těch jako hlavních zemí, co si třeba pamatuju a co mě těšilo, tak jsem žila nějakou dobu na Novém Zélandu, na Jižním ostrově, podívala jsem se třeba do Malajsie, žila jsem v Holandsku, taky se svým mužem na takovém malém ostrovku, který se jmenoval Texel, patří do západofrýských ostrovů. Pak jsem byla párkrát v Anglii, byla jsem v Americe a pak jsem projela země, které vlastně projíždí jako většina lidí, nebo se tam dostane třeba v rámci dovolené, jako do Afriky, do Egypta třeba, nebo jsem byla párkrát v Turecku, Bulharsko a ty země tady kolem. Takže jako něco už jsem viděla, kousek světa jsem viděla, to se přiznám, že ano. No jak jsi se třeba dostala k tomu Novému Zélandu? No na Nový Zéland, to jsem se dostala se svým mužem, který ještě nebyl mým mužem. A to bylo takové jako divoké a střeštěné, protože já jsem žila, pracovala v Praze a když jsem se s ním seznámila, tady shodou okolností v Kunovicích, skákali jsme spolu s padákem, tak jsme se rozhodli, že vyjedeme do světa a všichni mi říkali, že jsem se zbláznila, protože to bylo po 2měsíční známosti, takže já jsem dala výpověď v práci ve škole v pražské, zrušila jsem si v Praze bydlení a odjela jsem do neznáma. Takže takovýmhle způsobem právě jsme přijeli na Zéland, kdy on tam skákal tandemové seskoky a já jsem tam si vyzkoušela jako různé profese, tak jak to lidi zkouší, když jedou do ciziny. Co všechno jste třeba za život dělala? Co všechno? No, nejdelší dobu asi, tak to je tam moje učitelská profese, protože to mě nejvíc baví, to mě nejvíc těší. Ale je pravda, že když to člověk proloží něčím jiným, a tak si odpočinete, vyčistíte si hlavu a zase do toho máte větší chuť. Ale pracovala jsem nějakou dobu také jako novinářka pro nejmenovaný deník, známý celostátní. To je jedna pracovní zkušenost, no a vedle těch jako zásadních, tak vyzkoušela jsem se spíš třeba ve světě, že ve světě na Zélandu jsem pracovala jako učitelka v mateřské školce, třeba mimo jiné, a pak to byly jako víceméně i nějaké třeba brigády, nebo když jsem byla v Holandsku, tak jsem zase pracovala v jednom hotelu pro takový fajn manželský pár na recepci, kde jsem ubytovávala anglické piloty a tak. To bylo na letišti. Bylo to hodně jako spojené s letištěm třeba. No, kdybych se mohl vrátit, protože my jsme teďka cestovali vlastně Evropou díky Discover EU, tak taky člověk toho vyzkoušel za ty 3 týdny spoustu, navštívil hromadu míst. Je nějaké místo, které vám třeba jako utkvělo, že jste i přemýšlela, že byste tam chtěla někdy bydlet, nebo to bylo vždycky tak automatické, že jste se chtěla vrátit do Česka? No dřív jsem si říkala, že bych mohla žít v cizině, ale čím jsem byla starší, tak jsem ten názor začala měnit a já to potřebuji. Já potřebuji být doma, nebo potřebovala bych minimálně jezdit sem a dobíjet si baterky. I když mám rodinu v Americe a další část rodiny zase z mužové strany v Anglii, tak si v tuhle chvíli nedovedu představit, že bych žila v cizině, i když ten život je tam snazší. Třeba v Americe mě to přišlo jako rozhodně, že je to snazší, že nemusíte, pokud tedy máte finance, nemusíte tolik věcí řešit, je to pohodlnější, ale já cítím, že mám kořeny tady, takže já bych potřebovala to možná střídat, to prostředí, ale vždycky tu delší dobu bych radši žila asi tady. To je moc to já to mám třeba stejně, no, že opravdu tady v Česku je to takové, že i kdyby to bylo tady jakékoliv, tak vždycky prostě jenom to, že to je Česko jako a tady ta Jižní Morava a vlastně člověk dojde na tu dědinu a vykládá si s těma jako lidma a tam jsou úplně jiné problémy. Mně přijde, že i tady v Hradišti už, jak člověk je pořád v té zrychlené době, tak když pak přijde k té babičce na prázdniny nebo dojde do toho šenku, povykládat si s těma staršíma, tak to se řeší jako takové věci, že mě to neskutečně jako třeba i ten jeden večer dobije na další měsíc mnohem víc, než když třeba týden spím, že vlastně to je taky takové zajímavé, no a nevím, jak to máš třeba ty tej. No já jsem vždycky měla ambice právě jet někam do ciziny, ale čím jsem starší, tím více cítím právě taky nějakou oporu v té České republice s tím, že tady mám opravdu všechny známé, všechny svoje příbuzné, kteří mě vždycky podrželi nějakým způsobem a vím, že tady mám to zázemí, ke kterému se vždycky můžu vrátit.
ale samozřejmě láká mě hodně třeba vycestovat aspoň třeba na 3 měsíce, na půl roku někam a pak se tady právě zase třeba vrátit. No. Je to fajn, protože jako porovnáte ten náš jako menší český svět s tím větším světem, zjistíte, jak se chovají lidé jinde. Co mě třeba vyhovovalo v cizině, tak jsem měla pocit, jako nemůžu to úplně ze všeobecnit, že potkala jsem se s lidmi, kteří tak jako nesoudili a netlačili druhého třeba do něčeho, co vy sami nechcete. Chceš tam jít? Nechceš tam jít? OK, je to jako na tobě a někdy mám pocit, že často lidé prostě tady, když nejednáte podle toho, jak oni si představují a řeší, a proč tam nejdeš a tlačí člověka do toho, aby se obhajoval, tak třeba to je mi i nepříjemné tady, i když je to učím jako nějakým způsobem odrážet a brát to tak, jako je to moje rozhodnutí, je to moje svobodná volba a já jsem se s tím nesetkala. Tam prostě jsem zažila události, bude taková a taková akce, jede se tam a tam. Chceš jet, nechceš jet, dobrá, je to tvoje volba a neřeším, proč chceš, proč nechceš. Jo? To mi třeba tady vadilo, ale je pravda, že zase záleží, jako na koho narazíte a už se s tím tak možná nepotkávám, takže jsem se to možná naučila zvládnout, proto mi to tak nepřichází do cesty. Tak často takováhle situace. Ale vzpomínám si třeba, když jsem žila na Zélandu, že jak jste mluvili o tom, jak je člověku i smutno po rodné zemi, tak když jsem poslouchala, dejme tomu, i vážnou hudbu a já jsem slyšela něco od Antonína Dvořáka, dejme tomu, mě až z toho bolelo u srdce, že jsem se dívala denně z domu na až jako kýčovitou scenérii, nádhernou, vysoké hory, tam jsou na tom jižním ostrově Alpy, jižní Alpy, vysoké, nádherné louky, všude jeleni, ovečky, jedna ovečka vedle druhé, ale přesto jsem si říkala, mě chybí moje lesy, nebo naše lesy tady v Čechách, nebo na Moravě. Naše lesy, naše pole, naše louky, samozřejmě nepředstavovala jsem si řepku třeba, ale představovala jsem si, já nevím, nějaký krásný les smíšený, nebo borovicový třeba, nějaké louky, i když jsem nebyla, já jsem přesazená vlastně do toho kraje, takže pocházím z Vysočiny, ale představovala jsem si úplně jako jiný typ krajiny a to mi chybělo. Potom se mi opravdu stýskalo. Já se teda trošku vrátím zpátky k tomu porovnání. A já třeba osobně sama cítím nějakou potřebu porovnávat ostatní země třeba v té edukační sféře, protože vidím, že hodně celý svět, ale právě tady u nás se hodně jede na ty výsledky, na to, že musíte něco dokázat a čím jste mladší, tím více toho musíte dokázat. A právě mě zajímalo třeba v tomto Finsko a ty severní země, že tam to mají uvolněnější. Tam právě pro ně edukace je o tom vzdělání jako takovém a právě nějakým způsobem se zabývá i tou sociální stránkou, že třeba ty děti v těch školách jsou déle doma s rodinou, právě se i tímto způsobem vzdělávají, což mi tady chybí v České republice, že my právě dojdeme večer domů, někteří ani to ne a jdeme hnedka, dáme večeři a jdeme pracovat znovu, což... To je pravda. Já to vnímám podobně, že ta dnešní doba je taková, nevím, kam to spěje. Myslím si, že se to musí zbortit jednou ten systém, že to vnímám sama i z té pozice učitelky, když mnozí se mnou budou polemizovat, že je opravdu velký tlak na výkon a že nedodržujeme vůbec harmonii, nějaký rovnovážný vztah mezi prací a mezi odpočinkem. Pro mě jako není v pořádku už to, že studenti často jsou dlouho do večera ve škole a potom, co se vrátí domů, taky čekají další povinnosti a ten prostor na odpočinek není a často slyšíme, že jenom něco musíme. Jo, že máme spoustu povinností. Já neříkám, že všichni pracují dokonale a že všichni opravdu, když přijdou domů, takže jdou studovat, že se jdou učit, ale mně někdy ten systém dnešní přijde trošku kontraproduktivní. Já si osobně myslím, že by nám víc prospělo, kdyby jsme měli i víc volného času, kdybychom ve škole končili ve 2 hodiny odpoledne a že možná by vznikala i jako tvořivější, krásnější díla, protože by tam bylo víc elánu, bylo by tam víc chuti něco tvořit, protože jakmile jsme ubytí a zničení, tak prostě už nás tělo vypíná
a potřebujeme si zkrátka odpočinout. Proto bych řekla, že jako z mého úhlu pohledu je tolik kolapsu a tolik zdravotních problémů, protože jako už jsou to takové kontrolky, které říkají, tak pozor, jako tady něco není v pořádku. Ale zase mnozí se mnou nemusí souhlasit. Mám zkušenost s tím, že zase i v jiných, třeba na jiných školách, že i učitelé říkají jen prostě, že se má přitvrdit a že ta dnešní generace je taková onaká a že prostě potřebujete být vycepovaní. A souhlasím třeba částečně, že studenti potřebují nějaký řád, že potřebují se naučit jako nějakému systému a to, že si plníte povinnosti, ale zdá se mi, že jako v posledních letech, že se vytrácí z toho ta radost. A když pak čtu nějaké průzkumy, že se děti netěší do školy, myslím si, že to odpovídá tomu, nebo podle toho, co slýchám, tak ne každý se vždycky do školy těší a mělo by to být naopak, aby tam byla radost. A to teda, když ještě na to navážu, když jsem mluvila o tom, jak je to v cizině, tak zase nemůžu jako úplně porovnat, já mám jenom nějaké svoje zkušenosti a když si vzpomenu třeba na tu školku, kdysi na Novém Zélandu, tak to tam bylo víc v klidu, víc na pohodu, ale zároveň bych řekla, že třeba naše paní učitelky ve školkách, že se dětem věnují daleko víc, že tam to bylo takové jako chviličku si něco zaspívali, pak společně ty děti něco uvařili, pak byla svačinka, ale nebylo tolik aktivit. Takže naše děti v tomhle jako od začátku, to jsem vnímala jako zase velké plus, že u nás se dětem ve školkách věnují podle mého názoru víc, ale zase když porovnám zkušenost třeba z té střední školy, kdy jsem se podívala v Americe do jedné střední školy, tak když pomenu vybavení, které ty školy mají, neříkám, že všechny. To byla taková jako standardní škola v lepší čtvrti, kde měli úžasná hřiště, co prostě nemají města tady a bylo to v rámci jedné školy. Hřiště na tenis, hřiště na fotbal, tribuny, tak jako prostě se tady jezdí na nějaké sportovní zápasy, školní nějaké relaxační prostory, měli tam školní wellness a podobně, tak to je úplně jako na standard. Psycholožka, která se dala využít prý v každý okamžik, když se dítě cítí nekomfortně, tak mohlo vždycky odejít a mohlo řešit momentálně ten problém se školní psycholožkou, tak to jsem úplně z toho jako spadla na zadek s prominutím, ale zase na druhou stranu třeba mi švagr říkal, že cítí, že i ta úroveň zase tam jde taky dolů, takže jsou tam výhody třeba materiální, řekněme. Ale tolik se po dětech nechce, dělají hodně testy, co mi třeba vyprávěli, není tam asi tolik toho ústního zkoušení třeba jako na školách, ale není tam asi tolik stresu, protože jsem se dozvěděla třeba informace, že tam jako neřeší, když ten student je neúspěšný, tak u nás se studenti stresují třeba z toho, že můžou opakovat ročník, že musí dělat reparát, ale bylo mi řečeno, když prostě nemají dobré výsledky, oni tam nemají teda známky, že jo, oni mají ta Ačka, Bčka, takže pak můžou v létě chvilku chodit do školy, nazbírají si kredity na tom, co je baví, co je třeba těžší a nějakým způsobem si to doplní. Takže tam neřeší asi takový jako tlak na výkon. Je pravda, že úroveň je možná trošku horší, ale oni se umí jako sebe prezentovat, možná mají větší sebevědomí. Nevím, jakou máte zkušenost třeba vy, když jste potkali někoho ze zahraničí a třeba nemusí mít takové znalosti jako naši studenti. Pořád si myslím, že ten základ u nás jako je dobrý, ale zase někdy je toho až moc. Jo, no já právě vždycky vídám taková hodně stereotypická videa na různých sociálních médiích právě o Američanech, právě třeba z geografii celého světa, tak mi přijde, že to občas pokulhává, ale nemám s čím srovnávat. Jakože nikoho v realitě, koho jsem potkala právě třeba z USA, tak jsem se s tím nesetkala. Takže je těžko říct, co je jako selektivní a co je reálná informace. Když se zmínila tu geografii, tak zase já jsem to vnímala podobně, jak říkáte, že oni kolikrát nevědí, kde která země leží, ale pak mi bylo řečeno jako argument ze strany vlastně teenagerů, když jsem se tam bavila vlastně se studenty od svých příbuzných, od neteře, od synovce, že oni to tak neřeší i z toho důvodu, že oni mají sami do svých vlastních států a že třeba nějaká Česká republika, že je nemusí tak zajímat, protože máme 10 milionů lidí a
oni, když se podívají, já nevím, na county okres, myslím, že když se podívají na okresy nebo ty oblasti kolem LA, tak to je stejný počet lidí, takže oni řeší víceméně, jako jsou zaměření hodně jako na to svoje a pak jako to množství, když je nějaká země, která má menší počet obyvatel, tak to asi tak neřeší. Záleží, jakého jsou původu, protože je tam taky mix národností, ale ta moje rodina, že je částečně teda česká, takže rodiče na ní v tomto směru působí, tak bych řekla, že to může být jiné, než u těch typických Američanů. Jsou i případy vlastně, kdy někteří označí jako Evropu Jižní Ameriku a to je tady to. Takže ale to už si myslím, že to je i u nás jako v tom Česku, no, že prostě někomu se to nedostane, k někomu se to dostane, teďka jak moc jako je to problém, jestli by se to mělo dít, jak to podpořit, to už jsou zase další otázky. Já bych si možná jako teďka tak smyčkou dobral k další otázce, dobře, zajímavější, takovou ještě. To mě opravdu zajímá, jak na to odpovíte. Kdybyste měla možnost být na jeden den kdekoliv v historii, kdybyste měla prostě přístup ke stroji času, tak na jeden den, jakou dobu byste si vybrala? Jestli by to bylo třeba národní obrození, jestli by to bylo někdy dřív, nebo... Promýšlím, jak mě to napadá. Na filmu se zastavila. Karta je plná. Tak aha, takže to byla intuice. Tady to bylo taky černé, tam. Tak třeba to bude nakonec jenom s tím zvukem, no. Dobře, takže další otázkou teda je, že kdybyste měla možnost být na jeden den kdekoliv v historii, měla byste klíčky od stroje času, tak kde by to bylo? Jestli by to bylo národní obrození třeba, nebo daleko dřív ještě? Pamatujete si ještě národní obrození, vymezení. To bylo, myslím, 1770, ale jo, o 100 let. Tam sedmička. Ano, ale já si pamatuju, jak jste si to vybavil, vždycky, když jsme národní obrození probírali. Asi do národního obrození bych nešla, se přiznám, i když je to důležité období v dějinách našeho národa. Ale já bych šla, mě přitahuje opravdu dávná minulost. Já bych šla až do starověku a hodně jako pár tisíc let zpátky. Takže třeba já bych chtěla si připomenout dobu, kdy byla Atlantida, o které psal Platón třeba, co spousta lidí dneska zpochybňuje, že nic takového nebylo. Já osobně jsem zase dospěla k tomu, nebo vnímám to vnitřně tak, intuitivně, že něco takového prostě proběhnout mohlo. Ze starověku mě fascinuje období, kdy bojovalo Řecko s Trojany. Takže trojská válka. Ne, že bych jako chtěla zažívat nějaký válečný konflikt, ale řekněme toto prostředí, tak to je třeba další místo a doba, co by mě bavilo. Nebo mám i ráda ze starověku dobu, kdy žil Mojžíš. Nějakým způsobem mě to přitahuje osobně víc, než třeba období středověku. Takže asi tak. Já bych ještě na tuhle otázku tedy navázala. Kdybyste si měla vybrat jednu, ať už třeba historickou postavu nebo někoho z vašeho života a vrátit se do minulosti a mít tu možnost si s tou postavou nějakým způsobem povykládat, tak koho byste si vybrala? No, to je asi horší, protože těch období, když se podíváme, není tolik, nebo když řešíme nějaké umělecké směry, ale... Může to být kdokoliv, může to být klidně Ježíš, nebo to ano, může být třeba... To mě právě napadlo ještě, než se to řekla, tak bych řekla, že jsme dobře propojené, že jsme si to tak implementovali, tu myšlenku, protože když jsem opravdu teď jako se nad tím zamyslela, ne úplně jako hluboce, tak mě naskočilo hlavně něco takového, ano. Takže když tady byl Ježíš, tak určitě bych chtěla být v jeho blízkosti třeba. A poslouchat jeho kázání, poslouchat jeho blahoslavenství, to si myslím, že ano. Vy jste nějakým způsobem třeba nábožensky založena, nebo vaše rodina? Teď je otázka, co si představujete pod pojmem nábožensky založená. Věřím v Boha.
Věřím v Boha. Možná, kdyby se mě na to zeptal někdo dřív, ve vašem věku, že bych se styděla k něčemu takovému se přiznat, protože ve vašem věku jsem takto zaměřená ani nebyla. Takže když jsem studovala na filozofické fakultě, tak jsem byla víc taková jako racionální, ale postupem doby a postupem let jsem se dopracovala vlastně k tomu, že je něco pro mě. Osobně vnímám, že je něco vyššího nad námi. Někdo může mluvit o vesmírné energii důležité, někdo mluví o Bohu, já mluvím o Bohu a mám to vlastně vnitřně nastavené tak, že nepatřím jako k žádnému, nebo nehlásím se k žádnému náboženství nebo k žádné skupině, že nepotřebuju tu zprostředkující úlohu církve, já bych to tam oddělila, ale že se snaží mít v srdci prostě hlubokou víru k něčemu vyššímu, co nás přesahuje. Asi tak. Myslím, že každý musí mít přece něco jako v sobě, co mu dává nějaké důvody, že vlastně, i když já se třeba považuji za ateistu, tak pořád v sobě mám něco, čemu věřím, že to tak může být, takže že bych to vyloženě nespecifikoval ano. U sebe, jestli to je špagetové monstrum třeba, nebo tak, jo. Ale je to nějaká víra, každý v něco vlastně, v něco věří a já, když bych to ještě jenom rozvedla, já prostě věřím, že život má smysl, že tady nejsme bez důvodu na tomto světě. Myslím si, že život není jenom tady ta hmota, co my prožíváme, ale věřím v to, co říkali už třeba staré národy, že je jakýsi dualismus, že je prostě tělo, které tady zanecháme a že je duch, který by měl směřovat někam dál a který se potom dál zase někde ještě učí. Já třeba jako osobně se snažím hlavně věřit jako v sama sebe, protože já jsem hodně vědecky založena a právě když přijde na toto téma, tak to zmiňuji, protože mi přijde, že to lidé v dnešní době hodně podceňují. To, že sami sebe dokážou nejvíce ovlivnit, že vlastně jediné, co člověk vlastně vůbec celkově může ovlivnit, je to, jak on se zachová, to, jakým způsobem se k situaci postaví a jak ji v sobě vyřeší. Takže... To jste vlastně mě navedla k tomu, když se bavíme někdy o nějakém žebříčku hodnot, tak pokud i člověk nevěří v nějaké vyšší síly, třeba které jsou nad námi, tak potom by na prvním místě, pokud tam není třeba Bůh nebo stvořitel, každý to pojmenuje vlastně nějakým jiným způsobem, tak by měl mít sebe. A to je zase znak dnešní doby, že na sebe vlastně zapomínáme, že se necháváme dotlačit do věcí, do kterých nechceme. Neznamená to, že názor třeba druhých na nás, že není důležitý, je to taky zpětná vazba, ale měli bychom mít na prvním místě sebe, pak třeba toho partnera, ten protějšek a pak by mělo jít teprve všechno ostatní. Pak třeba děti, když už je člověk starší, práce, koníčky, ale většinou, když se podíváte, jak to lidé mají, tak ten žebříček hodnot mají hodně přeskládaný. Buď je tam na prvním místě partnera, dělají všechno jenom kvůli partnerovi, nebo dělají všechno jenom pro děti, ale zapomínají na sebe, nebo někdo se zase věnuje jenom práci, všechno ostatní jde stranou, ale pak jde stranou i ta samotná osobnost jako toho člověka. A člověk, to je zase další věc, ke které já jsem se jako dopracovala svými prožitími, že člověk je zodpovědný sám za sebe, za to, co vysílá do světa. Nejenom tedy to jeho jednání, ale i ty myšlenky, ty city, co vysíláte, že pak nějakým způsobem se to k vám vrací a tady je na místě jako ještě zdůraznit, že v dnešní době je nesmírně důležitá sebeláska, kterou prostě mnozí lidé nemají v sobě a my jsme schopni si na sebe sypat popel a nadávat si, co všechno neumíme a jak jsme nemožní a co jsme nezvládli zase, ale málo kdo o sobě umí říct i něco pozitivního. Jsou i tací jedinci, ale někteří zase se až vychvalují, to už je pak taková pýcha, ale myslím si, že ke zdravému sebevědomí patří jako umět se ocenit a jako vědět, že člověk něco umí. Určitě umíme něco lépe než ostatní. Nejde o to se porovnávat. Já totiž nemám ráda ten dnešní systém, co se týká tlaku na výkon a co se týká toho srovnávání, protože každý jsme originál, každý má prostě svoje vlastní
vlastní otisky prstů. A já vím, že taky nejsem dokonalá jako úplně ve všem, něco mi jde lépe, něco mi jde hůře, ale taky se sama snažím vlastně v tom na sobě pracovat, abych si uvědomila, že na něco jsem opravdu třeba šikovná. No to určitě. Zrovna v učení si myslím, že vám můžu podat rukou, protože vážně ten způsob, jakým vy učíte, tak mě a mnoha dalším studentům vážně vyhovuje, protože je to úplně jiný přístup, mi přijde, než mají ostatní učitelé a profesoři a obecně pedagogové. A to, jakým způsobem vy se snažíte namísto toho, aby si zapamatovali spoustu náhodných informací, tak dodat tomu žákovi jakousi chuť, jakousi lásku k té literatuře, což je pro mě osobně asi ten nejlepší způsob, protože z toho si člověk odnese něco na celý život, než jen pár informací nějakých. Děkuju, toto je pro mě fakt pohlazení, protože o to se snažím a to často říkám studentům, že si přeju, aby se cítili bezpečně v mých hodinách, aby tam nebyl strach, protože když se bojíte, tak prostě nemyslíte, tak tu hlavu vypnete a aby tam byla radost a chuť něco dělat, i když ne vždycky vás všechno baví, ale když je tam radost, tak člověk prostě cítí, že ho to táhne někam nahoru, než když něco jako musíte a je to otrava a je to nuda. Jo. A každý se dělá vždycky názor, mě taky všechno nebaví, co učím, samozřejmě, taky mám něco oblíbeného, něco zase méně oblíbeného, ale když jako vidím studenty, když se usmívají, tak pro mě je to jako radost, že já se těším do školy, já se vždycky těším na každý den, těším se na své studenty a mám ráda své studenty a to není klišé. Já prostě vás beru, jako byste byli moje děti, že to moje velká rodina, jako jsme měli doma hodně zvířat, tak celkově mám děti, které jsou ve škole a nikoho jako nechci zavrhovat. A to je to, že zase dnešní společnost, a to je to, co mi vadí, že si kolikrát neuvědomujeme, že dělat chyby, že je úplně normální a že nebudu studenty trestat za to, že chybují, ale budu se je snažit vlastně naučit to, aby třeba těch chyb nebylo tolik, ale aby se toho nebáli, aby to prostě přijali, protože nikdo není dokonalý. Nikdo neví všechno. A čím jsem starší, tak si to víc uvědomuji, že jako vím, že nic nevím, jak říkal Sokrates. Jo. Co se týče těch hodin vlastně, jak říkáte, že aby to bylo jako zábavou tohle, tak musím říct, že když bych jako se vrátil k tomu letopočtu národního obrození, tak to bylo tehdy taková jako fakt hrozně super věc, že jako člověk si řekne, že to je jedno číslo, ale mě to tak zlepšilo následující jako týdny minimálně, že opravdu jsem se těšil každou hodinu na to, až vy možná tam zabrousíte a zeptáte se na to, který je ten datum, že je opravdu na takových maličkostech a ono to pak jako kompletně, jak se to přidává, ty maličkosti, tak to naraz dělalo úplně plnou hodinu a je to super, jako je to mnohem záživnější a člověk si to víc zapamatuje, no, než... A já si to i pamatuju, totiž už je to nějaká doba, co jsme národní obrození probírali, ale vybavuju si, že vy jste to věděl. A jak se to vždycky ze sebe prostě vystřelil, vypálil. Já jsem si to teďka pokazil, že už si to nepamatuju, ne. Maturita a toto. No ale já se to musím oživit, ale určitě vždycky, když se bude někde bavit o národním obrození, já si na to vzpomenu si na vás. A to je přesně to učení, které jako je důležité, no, za mě. Já bych se vás třeba chtěla zeptat, jestli byste dokázala nějakým způsobem porovnat tu změnu v tom způsobu, jakým učíte. Jestli jste se nějak jako vyvíjela za ty roky, jestli na začátku, když jste třeba začínala s učením, to vypadalo jinak. Mm-hmm. No určitě jsem byla nevyvinutá a teď už postupně jsme se někam jako dostali a propracovali. Člověk si hledá svoje know-how celou dobu. Je pravda, že si myslím, nebo když si vzpomínám jako na své začátky, že jsem asi byla přísnější na studenty, že teď je mi líto, když jim mám dát špatnou známku. A sama to hůř nesu, možná ještě jako hůř než ti samotní studenti, ale
zase ono to souvisí s tím asi, jak jsem se vyvíjela třeba nebo rozvíjela jako člověk. Ne i jako učitelka, ale k čemu jsem dospěla, co mám za sebou, jaká prožití, co všechno jsem potřebovala vstřebat. Takže dřív člověk si samozřejmě chystal nějaké přípravy. Neříkám, že teď si nic nepromýšlím dopředu, ale tak spíš si to nějak rozvrhnu zhruba, co bych asi, k čemu zabrousím, nebo co mám k dispozici, co bych vám mohla pustit nebo ukázat. Ale pro mě je to teďka takové jako volnější. Uvolněnější v tom, že čím jsem starší, tak mě víc baví nějaká improvizace. A to, že já kolikrát jdu po schodech do hodiny a říkám si, co já budu dělat. A vlastně to nechávám vyvinout. Mám nějakou jako hrubou kostru, třeba samozřejmě vím, kde zhruba jsme, když si to napíšu. Ale nechávám to vyvinout i podle momentálního stavu psychického stavu třeba studentů, nebo když píšou nějaký test a vidím, jako, že nejsou úplně teda, že neprožívají nějaký komfort, tak podle toho to nějak nechávám volně vyvinout. A je pravda, že i úplně jinak asi než dřív přemýšlím nad literaturou. Dřív jsem vždycky hodně četla, taky, ale taky jsem měla potřebu si věci možná asi jako víc promýšlet a jak pak to rácio, ten rozum začal jako víc ustupovat v tomhle směru a dávala jsem víc na intuici, tak jsem zjistila, že kolikrát mě napadají i nové věci, které mě třeba dřív jako nenapadly. Jo? Že najednou, že je člověk takový napojený a že k vám něco přichází a že mě baví jako ta uvolněnost a spontánnost, že to mám jako na tom asi nejradši. Takže určitě jsem se změnila oproti dřív a taky i oproti tomu třeba, s jakými studenty jsem pracovala, protože když jsem začínala, tak jsem učila na strojní průmyslovce, tam byli samí kluci. To byla zase jiná práce než tady, ale je fakt, že já mám tady nejlepší studenty. Já bych Umbrumku za nic nevyměnila. To je to, že tady je daleko víc citovosti, víc jako kreativity, že jste úplně jako jiné duše, takové otevřenější vůči všemu. Takže pro mě je to radost. A zase znova zdůrazňuji, že to není jako že to není žádné klišé, že bych chtěla někomu pochlebovat, lichotit, nebo jak to nazvat. Ale prostě jsem tady ráda a baví mě to a těší mě to. Kde všude jste třeba učila, nebo i třeba studovala? Jak jste vůbec začínala s tou literaturou a podobně? No, ten začátek byl jako jednoduchý, protože jsem chodila na Gimpl, tak víceméně my jsme neměli asi tolik možností, když to bylo jako pak po revoluci, tak jsem některé věci prostě vnímala tak, že je to dané a tak jsem si už tenkrát řekla, že chci studovat češtinu, ale bylo to i díky tomu, že vlastně na Gimplu mě bavila čeština a bavila mě němčina taky, že jsem měla skvělé učitele. Ti další učitelé to už jako nebylo tak dobré, i když já jsem byla šprtka teda. Měla jsem jenom 2 dvojky z matiky a z fyziky. Ale je fakt, že vlastně ten zájem mě vlastně k tomu dovedli ti lidé, které jsem měla ráda v té škole. Že díky tomu, že mi zprostředkovali ty předměty a že možná, kdybych měla nějakého jako nepříjemného češtináře, že bych tam měla pak možná nějaké zábrany, nebo že bych to zvažovala. A pro mě to byla jasná volba, že jsem si říkala, že půjdu jako na Pražskou filozofickou fakultu, na FILDu takzvanou, a že jsem původně chtěla jít na češtinu, na němčinu, pak jsem to změnila, dělala jsem češtinu filozofii, pak jsem se přibrala vlastně filozofii k tomu. Takže to bylo takto, ten začátek víceméně jako daný, že jsem to nemusela řešit, dostala jsem se hned, takže toto bylo bez problémů. Je pravda, že tenkrát i na školy že přijímali, že se hlásilo velké množství studentů a brali několik set. Já si pamatuju, že tenkrát se hlásilo asi 12 000 studentů a brali 600 na FILDu. Tak jsem měla radost, jakože, že mi to vyšlo. No a pak jsem učila učila jsem v Jihlavě na průmyslovce strojní, pak nějakou dobu, pak jsem učila i v Praze na elektrotechnické průmyslovce, tam byli zase samí kluci.
A vlastně ještě při škole jsem taky učila, to jsem úplně zapomněla, to ještě když jsem studovala, tak to jsem učila na grafické škole v Jihlavě. Tak to byla jako moje první zkušenost vlastně s výtvarnou školou, tam jsem učila rok a pak už jsem se dostala až sem na Umprumku, jako po cestování ve světě, tak já už jsem tady docela dlouho, skoro inventář. No a jak jste se tady vlastně dostala? To bylo přes toho mého muže, jak jsem tady skákala, tak my jsme pak cestovali po světě a řešili jsme, kde se usadíme, a protože tady bylo letiště, kde se skákalo, tak to byl ten první jako praktický důvod, no. Takže nakonec vlastně jsme se dostali sem. Tak jo. A teď mě napadlo, že kdybyste neučila, kdybyste prostě celý život nevybrala si tu roli toho učitele, tak co byste dělala jiného? Něco kreativního nebo... Jo. Já jsem si to říkala, když jsem právě žila v cizině, že bych chtěla umět... Já jsem obdivovala lidi, když dokážete... Mě teda bavilo třeba kreslení, myslím si, že nejsem v tomhle úplně jako dřevo, že by to byla katastrofa. Možná, kdyby se na to podívali mý kolegové, tak by to zhodnotili jinak, ale kdysi jsem to tak vnímala, že to nebylo špatné, jako ta výtvarka. Ale vím, že jsem si to pak říkala i ve světě, že jsem obdivovala lidi, jako kdybych uměla dobře fotit, nebo cokoliv, jako dělat něco jako vy. Že bych se věnovala fakt umění, nebo já jsem dřív hrála na klavír, sice jsem byla stresařka, nebo jsem tančila taky, ale u toho tancování jsem neměla jako problém s nějakým výrazovým tancem, ale u hudby, kterou mám ráda, tak vím, že mě to bavilo, těšilo, mám jako, když to byla lidová škola umění, teďka je to teda Zuška, že jo, základní umělecká škola, ale vlastně mám celý cyklus, pak jsem hrála i na varhany, už z toho jako nic není, ale říkala jsem si, že bych se zase ráda jako do něčeho takového pustila, takže buď hudba nebo něco takového, kde bych se mohla naučit, tak to by mě těšilo a naplňovalo. Určitě. Co třeba z té hudby posloucháte? Teď se přiznám, že poslouchám ticho. To je ideální možnost. Teď mám asi nejradši ticho, když jako ráda se přepnu. Pro mě je i rajská hudba, když poslouchám ptáky a pozoruju, když jdu s tím psem a vidím nějakého strakapouda nebo pozoruju síkorky. Ale jinak já mám ráda jednak vážnou hudbu. A to je jedno, jestli je to Bach, kterého jsem nemusela, jako dítě, když jsem ho musela hrát, nějaké ty etídy, tak to mi hodně vadilo, ale pak, když jsem později zase slyšela tokátu a fugu, tak to mě úplně posadilo na zadek. Mám ráda Mozarta, to je zase další, jako moje třeba srdeční záležitost, takže když už jsme u filmu, tak Amadeus, to je pro mě jeden z nejlepších filmů, takže to je třeba z vážné hudby. A jinak já mám ráda třeba Pink Floydy. Tak, nebo dřív mě hudba hodně táhla, já jsem vyrostla na YouTube a tak mě bavily spíš takovéhle kapely, pak jako dlouhou dobu Pink Floyd, to je taková klasika, která mě nikdy neomrzí, kterou si ráda pustím, ale i jako cokoliv moderního, ale řekla bych, že v poslední době asi jako mám nejradši ticho. A být i sama se sebou. Ale ne, že bych se sama chtěla poslouchat. To je jediné, kdy já vlastně nemluvím přes. Když je ticho a mlčím, tak si možná všichni odpočinou, že to na ně nevalím. I já sama sebe pak neunavuju. No, my jsme oba dva celkem hudebníci, bych řekla. Tom trošku více než já. Jo, já s tím to můžu souhlasit. No, jako zase tak z dalšího pohledu trošku, protože ty nástroje mám vystudované oba a teďka jsem ještě ve fázi, nebo byl jsem i ve fázi na Zušce, kdy jsem měl takovou krizi s klávesama konkrétně, kdy mě to nějaký půl rok nebavilo, takže to bylo trošku jako od mamky z donucení nebo takovým mírným nátlakem, já jsem za to vděčný, jako zpětně rozhodně, protože je to zase takový jako jiný směr a třeba si to tak rozlišuju v životě, že bych chtěl dělat jako komerčně tady tu grafiku a film a fotku a hudbu vlastně jenom pro sebe a pro lidi. Teďka poslední roky, co už jsem doabsolvoval, tak jezdím zkoušet improvizovat prostě s dalšíma muzikantama, s cymbálovkama, ale i s kapelama hrali jsme finské, švédské písničky folklorní. Takže opravdu ta hudba, jak je široká a jak mám zrovna ty 12, ty klávesy a ten cymbal, které jsou jako moderní a pak ty tradičnější,
tak se s tím dá hrozně tvořit a je to taková ta relaxační, že nikdy bych nechtěl dojít v životě do takového stádia, že bych musel hrát kvůli tomu, abych jako přežil, abych se uživil. Vždycky bych to chtěl mít prostě, když k tomu budou peníze, bude to bonus, ale udělat si to, co je potřeba, vzít si ty zakázky, získat prostě ty finance na to, abych pak mohl klidně půl rok prostě být jenom na té dědině a jezdit ty po ulici a vždycky si rozložit ten cymbál a hrát pro ty lidi zadarmo. Prostě. Aby to nebyl ten existenční tlak, který... Jo. Protože myslím si, že hodně ono i na té zušce, ty etidy a tady tyhle věci právě, které člověk hrál, úplně drtil. Já třeba celý život hraju podle sluchu, takže pro mě bylo nejvýhodnější si písničku poslechnout od pana učitele, který ji zahrál a já jsem to pak zahrál po něm a dělal jsem jako, že se do těch not dívám, aby se neřeklo teda, ale vlastně tady ty etidy a tady to, už jak to bylo v nějakém jako režimu a už jak to bylo pod někým, který říkal, co mám hrát a jak to mám hrát, tak už to nebyla taková zábava, jak opravdu ty poslední 2 roky, kdy sice můžu říct, že hraju jako víc sedlácky, víc tak prostě takým tím selským rozumem nad tím přemýšlím, není to jak když dojde člověk z konzervatoře, ale zase si to víc užiju, no, takže teďka jsem třeba ve fázi, kdy hledám učitele, který se mnou bude konzultovat jednou do měsíce a vždycky se za ten měsíc naučím sám ze sebou, zkusím se zlepšit, zkusím mě poradit, protože některé postupy prostě vymyslet nejdou a tak to je prostě pro mě příjemnější asi, než být někde jako uzamknutý. Ale jako základ je to super samozřejmě mít tu hudbu. Jenže pak jsem na tom rozcestníku, kdy najednou jako v čem můžu být lepší, jo? V hudbě můžu být dobrý, tady v grafice můžu být dobrý, ale najednou v té třídě jsou lidi, kteří jsou mnohem lepší a talentovanější na tu danou věc, protože se spíš zaměřují na to a to je pak takové náročnější se s tím vyrovnat, ale jak já rád říkám, přes víkend si radši sednu za cymbál a hraju celý víkend a otravuju tím sousedy, než abych se učil na test z matematiky. To je prostě takové, to o těch prioritách, no a opravdu, když jsem i naštvaný, i šťastný, i ve stresu, vždycky, když za to sednu, tak to prostě vybiju a je to takové moje bezpečné místo, takový můj osobní prostor. Protože člověk se přepne z té neprospěšné energie, jak říkáte, jako z té zlosti třeba, nebo z toho smutku, tak se přepnete do něčeho jiného a najednou cítíte, že vám to dává energii. Že když děláte něco, co vás baví, co vás těší, tak se cítíte úplně jinak, než když je tam to něco, zase to, jako to musím. No, já právě třeba tady tohle, co Tom popisoval, tak právě teďka hodně cítím s uměním, protože já jsem tu přišla skrz to, že mi někdo řekl, hele, pěkně kreslíš a zkus jít na uměleckou školu, tak jsem to zkusila, ale teďka, předtím se to dělalo tak nějak pro zábavu, ale teďka právě je tam to musím. A já mám vždycky nějaký moment, kdy 2 týdny pracuju na nějakém projektu a dělám si analýzu a vůbec nemám žádné nápady, zkouším to nějak zpracovat, nelíbí se mi to a pak jsou vyhořelá. A pak třeba přijde den, kdy mám osloví mě nějaká můza. A celý ten projekt, na který jsem strávila strašně moc času, tak dodělám třeba za ten den. A do nějakého výsledku, se kterým jsem aspoň trochu spokojená. Ale právě jako pociťuji, že čím dál tím víc mě to mrzí, protože už to právě není o tom, že to chci dělat, ale že musím něco odevzdat. Mm-hmm. Máte třeba vy někdy, kdy fakt nechcete jít do školy, nechcete učit, i když vás to třeba baví, naplňuje? I skrz třeba ty věci, které musíte dělat, nějaké papírování a podobně. No, asi do školy se mi nechce jedině v tom případě, kdy se třeba necítím dobře, kdy cítím jako velkou únavu a vím, že bych naopak potřebovala vypnout a že to, jak vydávám energii, že potom mi to třeba ještě může dorazit. Ale já se vrátím ještě jenom k tomu, co jste vlastně předtím říkala a já to vnímám tak, jako ten proces tvorby, že jak jste říkala, že si děláte analýzu a vlastně jako všechno zjišťujete, že je to hodně, když se do toho, a neříkám, že to člověk nemá dělat, ale že do toho vstupuje nejdřív jako ten rozum, že si prostě děláte ten systém, scháníte si ty informace, všechno
všechno potřebné, ale zase, když to přepálíte, tak je potom člověk unavený. Ale vidíte, že najednou, jakmile se napojíte a přijde to uvolnění a třeba i ten organismus má tu sílu a tu energii, takže ty věci zvládnete a takhle se má tvořit, aspoň jako podle mého názoru, že pak najednou to krásně vysypete ze sebe v průběhu jednoho dne a to je to, že jste se napojila přesně na tu můzu. Jo? Že pak přichází ta inspirace a tvoříte úplně svobodně, uvolněně a jakmile je tam ten tlak, že se snažíte furt jako kombinovat, vymýšlet, jak by to mohlo být a nepustíte ke slovu toho svého ducha, tak pak to trošku třeba drhne. A potom, jak to člověk jako povolí a nechá si věci jít svojí vlastní cestou. Jakmile, já jsem třeba sama zjistila, že když přestáváme tlačit na pilu, tak věci krásně se nějakým způsobem uspořádají. A i když ne vždycky hodnotím, jako že je to pozitivní, tak zpětně to hodnotím, že to tak mělo být. A to asi, když bych mohl doplnit ještě, myslím, že v tom to je naprosto geniální jako maturita z oboru. Že vlastně pro hodně lidí je to strašák, ale přitom je to jako geniální, když má člověk vlastní zadání, může dělat to, co ho baví, kor u nás na multimediích, kde opravdu jako může to být animace, může to být grafika, může to být film, může to být fotka, může to být performance do nějaké míry. A to je přece jako úplně úžasné, že naraz člověk se s tím zžije, s tím úkolem a v normálních jako hodinách nebo při normálních jako projektech, tak najít tam to, co vás jako táhne do toho, to osobní, jak třeba, když se z iniciály stalo vlastně vytváření vlastního loga, tak to je hrozně náročné, ale u té maturity to je úplně jako, to má úplně otevřené dveře a vlastně, když je nějak člověk ukotvený, tak si myslím, že se z toho dá vždycky vybruslit. Protože vy jste ze svého života vypustil, nebo v těchto situacích vypouštíte strach. A když tam někdo ten strach prostě mu otevře dveře, tak pak je to jiné. Pak vás to ochromí a pak se bojíte dělat i věci, které prostě umíte, protože si dáváte jako limity. A ono postupem doby zase, čím je člověk starší, tak možná zjišťuje, že skoro všechno je možné. A když to necháte, ale neříkám, že mně se to daří jako na 100%, ale zjišťuju v různých situacích, že když se člověk uvolní a opravdu se snaží ten strach eliminovat, nebo že je tam trošičku jako z něčeho tréma nepatrná, tak pak fungujete úplně jinak a vy to prostě máte v očích. Vy to máte oba dva v očích, jako tu radost a chuť do života. A to mě nesmírně těší, než když vidím jako smutné oči, ale zase ty smutné oči jsou z různých důvodů, co třeba ten student jako prožívá, co je bolavé, jako co těžko zpracovává. Jo? Ale jakmile je tam ta chuť a to nadšení a že to chcete udělat dobře, tak ty věci krásně potom vám začnou vycházet. Víte, co je problém, moji milí, že už mám jít do hodiny. Tak my už budeme končit. Tak my vám tedy děkujeme moc, že jste přišla, že jste si tady s námi popovídala. Jsme rádi, že to vyšlo po 3 měsících domluvy. Ano, sice mohly být i ty kamery, ale trošku se nám to tu rozsypalo, což se vlastně třeba to ani není na škodu, třeba to bude ještě lepší, když to budeme po zvukové, protože posluchači si můžou navnímat jenom ty důležité informace a nebudou rozrušení naším Rudolfem tady, naší kytkou, co tady jsme krásně připravili. Takže ano. To. Tak ještě jednou děkujeme a mějte se krásně. No já děkuju vám oběma. Bylo mi potěšením. Přiznám se, jak jsem vám říkala, když jste se mě šla vyzvednout, že jsem se cítila trošičku nervózní, možná kvůli kameře. Nevím, jestli jsem to nějakým způsobem nezačarovala. Manifestace, jestli ano. Natálka od nás ze třídy, tak ta by možná měla k tomu nějaké informace, jakým způsobem se to stalo. Takže jako to dopadlo asi pro mě nejlíp, jak to mohlo dopadnout, že jsem se vlastně dívala na vás, vám do očí, nemusela jsem se dívat do kamery a jako bylo to moc fajn. Perfektní. Tak jo. Děkujeme vám a děkujeme posluchačům. Ať se daří a určitě však po maturitě si myslím, že budeme dojíždět za váma. Ano, určitě. Jako takové ty děti, které teda jdou do světa a pak se vrací. No to já budu moc ráda, klidně něco upeču. Tak to budeme rádi. Když děti, aby se najedly, když z toho světa potom přijedou, tak aby měli co dobrého sníst a zakousnout. Tak jo, děkujeme. Milí, opatrujte Mějte se. se.